čau, tady Kéa, Michal a Lenny. Nazdarek, Zarek. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší survival série, to je naše druhá série. A co dnešní díle budeme dělat, Lenny? Půjdeme ukázat pár novinek a půjdeme těžit. Jo, tak já či asi pouštím stopky, dneska máme pořád pátek, 3. července, teďka 3:46 odpoledne. Tak stopky běží a je tady pár novinek, jedna je vidět tam za sklem a to je, že Lenny udělal enchant, takhle. Já jsem se hnedka enchantoval krumpář, 20. levem dostal jsem efficiency 2. Lenny, co jsi s tím enchantoval? Tak jsme udělali schody teďka. Krumpář do zásoby, sekeru a lopatku. Jo, pak jsme tady dával ještě přepálit nějaký briky, kde jsou tady. Nějaký šutry jsme přepávali a pak jsme přepávali celkem do skla, tady už Lenny něco obarvil. Tak jo. No a asi se můžeme portnout k tomu našemu domečku, budoucímu ukázat, co je tam za změny, co? Abych šel jenom tak na půlku cesty a pak bych to střihnul a dojdeme tam mimo kameru. Tak. OK, no. Okay. Tak já se nechci furt portovat. Bude to něco furt střídat. Jo, vlastně ty nepoužíváš to, že... Co? Víš o tom, že u toho bandicamu nemusíš stříhnout to video, ale můžeš tam dát pauzu a pak to jenom zase odpauznout? Jo, to jsem dělal takhle jednou. A to video jsem nešel přehrát, že na to kašlu, nebudu to riskovat. Abo to zrovna díl, který jsem jako docela chtěl vydat, že... Ale to tak, mě to tak normálně jde. No, mě to nefunguje, takže já to nebudu riskovat. A jo, je obtížnost, ubírá mě to jídlo. Takže já se to musel sprintovat, co? Tam se koukám v díně. Tak jo. No. Ty seš kde? Už u těch hor. To jsou kousíček od toho. No, jasně, já přijdu hory, já jsem zimní pájovu. Ty jsi kde? To jsi vzal Kudma. Ha, přes tajku jsem běžel a dopadin. Kolem spawnu. To prostě jenom podnoštěk, kde mě to ukazuje, kde mám ten waypoint. Jo, já jsem kousek za tebou. Jo, už tě vidím. Na minimapce. Kam by ses chtěl jít podívat? Kam by, do jakých jeskyní by ses chtěl zajít? Ty, co jsou v tom baraku. Jo. A jak už vidím zní barom. Jednou neděle jsme tam byli v té poušti. Tak. Ten díl má něco myslím kolem 40 minut, takže... No. Tak tam už vidíte ten waypoint. Je tam mám a my to vám ukážeme, co tam přibylo. Je to tam celkem dost stavěl to Lenny. Tak. Už to vidíte, že tam je trošku nějaká změna. Zatím toho není nic moc, ale časem se to tady rozroste, co? Mhm. Také vidíte, že jsme dělali, že zakladali upokročil trošku s těma cestama, tady udělal takový náměstíčko. A já přemýšlím, že bych to zvětšil a tady doprostřel dal fontánu. OK, teďka mi to taky napadlo, jsem ti to chtěl navrhnout. Tady takhle schodiště, tady vidíte, že trošku styčil stěny. A tady udělá takhle schodiště dolů. Tak to jsou jediné z některý se tady odehrájí, nic nového tady jinak není. Já jsem si něco nechal doma, tak počkej. Co jsi tam nechal? Lenny. Počkej. Sakra, kde to jsem jel, tady. Jenom si to zeberu z truhly. Co jsi tam nechal?
Jednu surovinu. Jakou? Tak. Už jsem tady. Já vidím. Tak jdeš dolů? Jo, čekej. Oh, ale jo, tam zase otravil pes. Přitom s ním venku byl. Je? No. Je tam zajímavé, co jsi zapomněla. Ach, jo. Já jsem si dal těm šutr místo sem jinak. Šutr chci. Tak. Tady má prý lený někde nějaký jeskyně, ale já nevím jaký. Tam ty jsme prošli, ty co jsou v tom baráku, tam jako nic moc zajímavého nebylo. A možná je tady ještě jeskyně, ukažte. Jo, něco tady je. Tak. Jo, tady je železo, to můžu rovnou vzít. Jo. Ta minimapa má vlastně výhodu, že ukazuje takhle, co je neosvícení ještě. Tady vidím, že něco je. Tady. OK. No, něco mi přišlo, počkejte. No. Tak jsem tu. OK, tak já jsem ještě tak už doma v těch jeskyních, jo? Jo. Šel jsem jakoby tam, jak je ta hlína v tom baráku. A tady by ještě někde něco mělo být, a já to nemůžu najít. No, vedle, že tady dál nic není pod tím barákem. Tak kde máš ještě ty další jeskyně? Tam jak je to? Co? No ty dveř. No. OK, tak já tam jdu. Co tam zase stavíš? Nic. No to vidím. Já si chci jenom vztyčit takové... dva. Co tam vztyčuješ? A... to není pět bloků, to je šest. Sakra. Já jsem přemýšlel, ale teoreticky by to šlo i... takhle. Tam a tam. A co tam děláš? Já jenom něco zkouším. A co? Říkám něco, jak já mám vědět co. Tak se musíš vědět, co zkoušíš, ne? Ne. Proč ne? Tak ty vole, když něco zkoušíš na náhodu, tak asi nevíš, co zkoušíš, ne? To je logické. No, tak něco zkouším, abych věděl, jestli se mi to podaří vyzkoušet, ne? Jak potom vím, že se mi to povedlo, když nevím, co to vlastně je. Já. Já jsem někde slyšel potvoru zelenou, ale nevidím ji. Tady něco bylo nahoře. Jo, uhlí. Tady to si vezmu. To je moje. Ještě dneska, tak. Dobře. Ah, ty tam zase stavíš. Nic. Tak když nic, tak pojď za mnou. Už dobíhám. Pomaličku a jistě. OK, tady. No, počkat. Tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci. Já jdu. Je. Já vidím, že jsem tě slyšel. Pojď sem ty hova do zóny. Tak. Já tady to je velký. Ježiš, tady to je velký. No, tady to ještě na chvíli bude. Základný čtvrtý díl, během tří dnů, to je dvou dnů vlastně, to je dobrý, co? A další, a? Tady bude spawner. No, jeden, dva... jeden, dva... Kurňa! Fix. Dve. No, dva creepři. Ty vole. Tak se tím se tam dobře lekl.
Proč boucháš? Je, láva. Taká díra. Bouzlá každý od toho creepera. A vyčka ještě, no to snad ne. A ona háže pouštny. A jde po mně. Ty já mám, tady sedíška. Fuck, fuck. Kudy se jde nahoru? Jdu se najíst a jdu už pomalička. Au. Teď kam ty jsi šel, kudma? Dolů, já nevím. Pojď prostě podle toho, jak... Ale vidím tvůj nejkrž ode mě, na druhou stranu. Ať už to skončí, ty ve 3 vteřiny. Juj se, nebo umřu. To je sedíčka, fuj. Nemáš torčky? Jo, mám jich půl staku. Jako hodilo by se mi. Tak já jsem připravený. Je tam ještě ta lička? Jo, je tam. Pojď sem, babo. A creeper tam u ní je. No ty kráso. Ježišmarja. Ale našel jsem trhalinu. Jo. Taky pozdravuj. A o co jsem přišel? Počkej, já jsem možná na chvilku tady pro kopu. Ale mě vlastně aby zdržíš ty to, abych věděl, kde seš. Kde seš? Na kopu, ne kopej, tam spadneš. Velká trhena? Tak. A jo, fakt, že jo? No, zajímavá trhina. Tam nahoře byla ta vička, já to tady jdu osvítit. Ty ale. Kam jsem tam umřel, bez srdíčka mě zůstalo. A to jsem se tím ani nepřiblížil. Tak. To byl nápad hrát. A tady jsem byl, tady jsou torče. Aha, to jsem tady. OK. Dobrý, jsem doma. Dobré, pojď zpátky. Jo, počkej, tady mám lapis, tady toho je víc než dost, tak. Tak. Tady doprosvětím tady tu chodbu. Hej, mám spawner na zombíky. Je. Yeah. Nevím, kaj jsi šel. Čekej, už běžím. Tady dolů bez tak si šel. Dolů podél lapisu, nevím jestli jsi našel lapis už. 4 lapisy na zemi. Tak, osvětit spawner. 4? 8. No ale byly vidět 4. Dobrý. Tak, čekej. Ale, kouda napl. Neboj, nevybral jsem to. Tak, tu. A máš to tam, jak jsem to našel. A myslím, že 2 golden apply jsme máme doma, Kajsik. Jo, tak mám aspoň třetí. Pokud jsem ho nevyhodil, bo 2 mám z toho. Z čeho? Z chrámu. Zase, tak s těma diamantama? Zase schovám až po světě. Bohu, jestli těch diamantů nebylo víc. No ale počkej. Tomu. Jo, počkej, já jsem ještě měl surky. A tady to ještě pokračuje na druhou stranu. Tak, udělám torče. Daj mi torčky. Jo, pojď sem. Tak. A tak. Víš, jak ti pak můžu dát ještě dřevo, kdybys chtěl. To je ještě velký. Ale dobrý, tady to končí. Tady to. Slyším pavouky. Jo, já tu mám 2. Chceš nám jít pomoct? Ne. Ježiš, tady to je ohromný.
každá chodba se ještě děje na další tři. Nyní jdu to zpátky do vytěžit. Těch sudech tady bylo hodně, ale by škoda je tady nechat. Tak. Tady se vlastně se oddělil, tady si skočil do té vody, tak já jdu když tak zastavit tu vodu, jo. Tak dobrý Lenny, voda zastavená. Tak chvilku udělám, měla přestat týct. Je tam něco zajímavého? Zatím ne. Výborně, tady to končí. Jež další chodba byla osvícená. Jsem ještě někde viděl, jo, tady. Když tady vezmu to uhy, ještě tak to utěží potom, až se budeš vracet. Tam nechal ještě kupu železa a všeho. Tak, dobré. Já se tady jdu vrátit směrem zpátky. Tak. No, zlato jsem našel. Tak tady něco vzadu. Ale redstone jsem našel. Oh, to bylo off teď. Co se stalo? Jsem málem spadal do lávy. Au. Jak to může stát? Creeper. Jo. Ale jsi tam v pohodě? Jo, zabludiště. Jen tak schválně. Jaký máš souřadnice teďka? Můžeš se podívat? Já jsem kousek od tebe. Ano. A už jsem se na to tiše vrátil zpátky, jak to se rozdělili, takže já nevím, jestli jsi kousek. Já ti vidím na minimapce. Jo, já tebe taky. Už jsi mi zase ztratil, ale viděl jsem tě na chvilku. Kráč, to je škoda? Když si pustím souřadnice, tak se mi ta minimapka vlastně vypne, že ji nevidím. Ještě mě trčilo, že si uděláme další. Já si opracuju všechno to dřevo. Ještě ho udělám tyčky a uděláme trče takhle, tak. No prosím, 2,5 staku trčí. Zatím. No já jsem přesně pod barákem, mám tady ten waypoint. Jo, tady zastavíme tady tu lávu. A zase se blížíš ke mně zpátky. Těžíš to zpátky, co jsi našel? Jo. To, že tu už máme zase 20 minut natočí, no. What the fuck. Tak. Jak kolik máš tam dneska času? Co se ztratil? Protože zase mi jde na minimapce. A čekaj chvilku. OK. Tak. Já, to je vlastně se prokopali. Tady koukám další redstone. Dia. A redstone. Takže našel jsem ty já. Paráda. Tak já jdu obkopat. 2.
A 4. Kolik pak jich tady bude? Já 4 vidím, tak jsou ještě nějaký dole. Vypadá to, že asi něco. Jo, jsou. 5. Když ten krupáček za chvilku odejde. Tak, tohle vykopat a ještě tady dole. Jo, výborně. Jsou řadky. Jo, úroveň 12. A tady jsem ještě nechal železo, to si taky vezmu, co se mi bude hodit, jako za chvilku asi budu dělat kompáče. Počkáme na Lennyho. Další vička, no to snad ne. Pojď sem, babo. Kamenný mečem na tebe. Tak. Ježišmarja. Bez naší vičky. Odvlášť od chvíle, co je předali, že se můžu takhle hodně spawnovat všude. Do té doby to bylo celkem v pohodě. Tak, tady to končí výborně. No a kam ten Lenny zase šel? Ten je furt někde. Skoro není díl, aby takhle na chvilku někam neodešel. Říkám skoro. Říkám furt. Tak, či tady to bychom měli, tamhle to koukám ještě potom pokračuje, akorát přemýšlím, jak se mám dostat. Počkat, tady je tamhle. Takhle, to se nám potom proskočí dolů, vrátit se, jo. No, je to sranda. Bych chtěl jakoby tady od toho komplexu, že to by bylo tady takhle skočit dolů a projít tady tudy a zkusit se tam nějak vrátit, no uvidím. Bude to ještě sranda se tam nějak dostat. Co se to povede? Čili tady to bychom měli, teď ještě zajdu sem pro tou hry a jestli se na té době nevrátí, tak udělám střih a počkám. A už mě dopl, takže a to bylo na něm unbreaking, to tenhle nevydrží moc díl teda. No, tak tady to jsme měli prolezit, já jsem na tím zkusit páku i do toho komplexu, takže tohle si odkopnu. Počkat. Jo. Tady nějak zpátky. Ale tady jsme ještě nechal uhlí, to si vezmu. Tak, tady tu zpátky, ale tady jsem nechal železo, taky si vezmu. Teď se prostě těží všechno, když jako ne, že bych nikdy něco nenechával, ale počkat. Kdyby to teďka mělo být takto nahoru, vyskákat. Lenny, máš mu to. A ještě ho tam teď nechod, našel jsem tam ty já, tak čekej jo. Portuju k tobě, jo? Čekaj, já tam nejsem. Tam no, můžeš. Ježiš, co je zase tohleto? To se vlastně tam dobře portuju. Já jsem to koupil. No, kde jsi to předtím, jak jsi byl Afoko, kde jsi to byl? Pojď sem, za mnou. No, ale jdu, ale jako... Zrovna porneš, ty jo. Když tam je vička. Jo. Tak pojď tudy za mnou. Našel jsem ty dia. Tady jsem takhle šel a tady byli.
Tak to peš. Pět? Jo. Když jsem se rád vrátil tam, kde jsem byl, jak byla ta víčka teďka. Že... On si někde tady tudy. Jo, tudy. Taková táma nahoru, jenom tady ještě vezmu tomu víc, co to je. Ale to nevím, kašu. Evo ne, tady co se k němu dostanu, tak pojď. Jo, ale tu je to... Ta trhlina. Jo? Ráda. Pojď sem. Jo, počkej, těžím. Všechno tam moje, tak výborně, jo. Co to tu je? Co? Tohle. To je sníh. Dobře, se tady vzal. Co? Pony. Já jsem ho tam dal. Říkám, pojď do té trhliny. Já hnedka, tak těžím, ne? To je těžící díl tak jako. No jo, ale ne zase 3 hodinový. Jaký 3 hodiny, prostě děláme to 620 minut. No, to už je moc. Prej moc. Ne? Jo, a co s tím? Šnězo. Proč? Jako tak. Jako asi ho chci šetřit. To je jedno, snězu. Nechci. Snězu. Nechci. Ne. Snězu. Mám tohle. A ježiš, to je blbec. Ty vole, no tak ti teda děkuju, mám 3 srdíčka, jestli umřu, tak... Říkám snězu. Vyborně, jsem potřeboval. Co ty vrcho. Tomu se říká profi. Říkám snězu. Ale ty je, žofu budu jíst redstone. Teď si taky něco šetřit, ne? Stejně k čeho by mě to bylo, kdybych to snět. Takhle bych počas přes ty bublinky nic neviděl. No. Já jsem to viděl tak, že projdeme tady tu trhinu a ukončíme to, ne? Já bych šel, vyšel ještě na povrch. Co? Ještě na povrch bych zkusil vyjít. Ok, tak ale... To nevím, jestli úplně v našich snách. Teď jenom jsme dost hluboko, je tady na dně kolik, 14. Tak spíš potom využiju našeho waypointu. A portu se přímo do vesnice. Jsem teďkom u toho nového baraku. No, a? A nic. A proč? Tak, bo se chci najíst a vyhodit bordel. Mám taky u sebe bordel, ale vyhazuju ho tady v jeskyni. To asi vezme. A to vyhazuješ. Tam? Tak. Teď to beru.
A další železo, tyjo, kolik už mám železa? Staka 5, paráda. Myslím, že teďka železo už nouze pomalu nebude. Což je dobrý. Takže... No, to by si řekl v příštím dílu na... ten Nether, jak jsem ti psal. Co máme? To je nějak moc rychle. No rychle. Pátým díla. I když jsme to dělali v tom... v té minulé sérii. Tak jestli chceš, aby ta série nějak vydržela, tak... Tak jako... Nemusíme tak, ale... Co bys tam chtěl dělat potom už tak v příštím díle? Nevím, třeba jsi něco tady začal stavět. Baráku? No, třeba. A co? Nevím, třeba stěny, design, nebo... A co bychom to dali formal time, třeba bychom to však stihli víc? Můžem. Takže v příštím díle se pravděpodobně můžete, pokud se nerozhodneme jinak, těšit na timelapse. A už máš nějaký nápad? A mi to došlo. To není dobré. Došel mě krumpáč. No tak to doosvítím, ale není to ještě tak dokope. Co to je? Jo, a tam to končí, tak podmyslíš tak ke mně? Když jste dokopal ještě ty poslední dvě uhy, co to jsou? Jo, čekej. Že mě už lupl krumpáč. Jo, tady když tak prostě si to vykopáš. A pak už tady tak budeme moc jít, jo? No tak chceš ještě zůstat? No, no, to jsem tady nechal. Tak. A tady ještě jedna kostka, na kterou mě to nevyšlo. Tady takhle vpravo nahoře. Aha, u nich tam je víc, to je jedno. Aspoň bude čím topit, bude se to hodit. Tak, dobře. Čekej. Můžu taky portnout nahoru? No. Jo, jsem tu. Máme tu někde postele? Ne. To je problém. Ty jsi z ničeho nevšiml? A já, ty jsi sem takovou dělsko. To si to nemůžu říct. Ještě mi tam chybí 3 červené. Jo, tam. Takhle. Ale to nevypadá, pěkně. Když to vypadá jakoby věž, tak... To třeba si ještě furt to střídat červené, žluté, červené, žluté. To spíš bude takový maják potom, ale... Nevím, anebo teďkom, jak to je to, tak zase stone bricky 4, a potom zase červené, žluté a tak. Jo. A jako na čem by byly ty stone bricky, na tom skle žlutým? Ne, o blok vedle zase. Aby se to zmenšovalo. Jako takhle, že to chceš do špičky. Jako by teďka tady takhle vedle toho žlutýho skla, že by to zase začínalo, jo? No. A ne. Dáme normálně ty skla, barevné. Všechny. Všechny? Bude taková dlouhá střecha? Nevím, tak asi jo, nebo jak jsi to myslel? V jedné barvě. Ne. No spíš my se to děláme. No to je jedno. No mluv. Ne, je to jedno, už jsi to udělal. Tak předělat se to dá pořád, dělej mluv. Ne. Ale počkej, mám telefon, tak já udělám krátký střih, jo? Mhm.